Nazdar všichni, vítejte zase u další epizody našeho singleplayerového let's play a hned ze začátku, proč to nemám na full screen? U toho GTAčka jste měli pravdu, ono to nenahrává zvuk, ten zmetek z HDMIčka, ale z mikrofonu. Teďka už jsem přišel proč, je to proto, že nebylo tohle to nastavené jako výchozí zařízení, ale tím pádem ono by to nemuselo být nastavený jako defaultní zařízení, protože jsem si na internetu našel postupy nějaký, jak zprovoznit zároveň přehrávání na reproduktorech a zároveň na to HDMIčko, to bylo nějak přes záznam, tady tohle povolit, tam dávat poslouchat zařízení a tak dále a tak dále. Zkoušel jsem to, nastavoval jsem to, nefungovalo to, vysral jsem se na to, ztratil jsem nad tím asi 45 minut a na nic jsem nepřišel, takže co musím je přepínat tady tohle do výchozího zařízení. Potom to funguje to nahrávání z toho HDMIčka, teda alespoň si to myslím, protože by to čistě teoreticky tak mělo být a protože jsem to zkoušel. Zajímavý na tom je fakt, že když si pustím MP3 a když je tohle to na defaultní, tak MP3 neslyším, ale MP3 se nahrává. Zatímco já nechápu tenhle fakt, že když tohle je ve výchozím zařízení a já tady projdu dveřama, tak normálně ty dveře do prčic slyším. Takže já fakt nevím, jak tady tahle ta kravina funguje, ale zkusím do příštího týdne s tím něco udělat nějak, aby to bylo trošičku víc použitelnější. Takže, Aečko, co bychom pro ten díl mohli udělat? Určitě, ten přístupový terminál bychom mohli udělat, zásobování a když už budeme u toho, tak disky. A tady jsem si rozpomněl, že chci udělat Terraformer, Factorization, uděláme takovou tu velkou solární farmu a uděláme si smelting, na co to teprve uvidíte a bude to docela zajímavý. Tak doufám, že ten zvuk bude tady v téhle epizodě aspoň trošičku použitelný, nebo to případně budu muset zase trošičku zvednout, ale já si nejsem jistý, jestli to pak nebude trošičku víc slyšet tady, já to teďka už slyším poměrně nahlas, takže by to pak bylo chytaný znova zase v tom mikrofonu a to mě tak docela de facto štve. Ale to je jedno. Nejsem si jistý, co jsem udělal mimo záznam a co jsem udělal už předtím. Trošičku jsem to tady zkrášlil, ale jenom trochu. Tady tenhle ten pruh jsem myslím na záznam nedělal, to je jenom vyvedený AEčkový systém semka. A zbytek jsem si už chtěl nechat na tenhle díl. A to konkrétně bude zásobování, takže odsud z boku tady bude import nebo export, exportka půjde semka. Konkrétně se semínkama. Jinak jak vidíte, tak karotky se množejí, takže tady pak uděláme to tak, aby se tam udržoval určitý počet karotek a tak dále. A fertilizer tam hlavně budeme muset držet taky. To je druhotná věc. Farmička funguje, na to jsem spokojený, úplně nehorázným způsobem, protože se mně strašně líbí. Tak, v mezičase, co teda chceme udělat? Udělat disky, já bych když tak už začal s těma diskama hned na začátku, protože máme všechno plný. A když budem u toho, tak asi ten šestnáctkovej. A já jsem už dobré, já už jsem si to tady nachystal, když už jsem tady někdy byl. Takže, co budeme potřebovat? Tady tohle budeme potřebovat, na tohle, to tady tohle. A tady ty byly na to potřeba 3. Takže 3x3 budu potřebovat 9 tady těhle mamrdů. Jo. 9, 9, 9. Tady těhle malých židů. Což znamená, co nejvíc tady těhle. 12, to je přijatelný. A to by se mělo za chviličku vypálit, pokud to ještě funguje ten systém. A ten systém očividně nefunguje. Což je čudný, protože by měl. A nevím vůbec, proč taky nejde. Protože to má jít do prčí, to funguje, to je tam nastavený. Tak proč nic neděláš? Exportka, no, hýbaj, funguj. No, do prčíc, co děláš? Jo ne, on je plný, takže on to není schopný ani vyhodit ven.
To je ohromný. Takže už aby jsme to měli hotový všechno, protože jinak to fakt nebudeme schopni tady vůbec nic dělat. Takže 9 tady téhle vazmeku. Nevím, jestli mi nedojdou ty krystalky. Dobrý, je to, nedošly mně. Tak, červený, červený pořád. Tak. Takhle. Netuším, kde je vzal, protože jsem si nebyl jistý vůbec, jestli je mám. Ale evidentně mám. Jeden, druhý, třetí. Došly nám ty procesory, ale čistě teoreticky. Kolik toho máme? A už jenom dva, takže to stačí tak na jednu, na výrobu toho jednoho malého zmetka. A to, že jsme mohli vyrobit jednokilový storage, ale to je mě na prd teďka v tuhle chvíli, takže na to kašleme. A 4K, 64K, 16K, tady tenhle, takhle. Ještě, že máme už všechno zhruba hotový. Tak, zase máme všechno plný, to je fakt ohromný toto. Tak jo, s tím zvukem zkusím něco pro příště udělat. Neručím za to, jestli se k tomu dostanu, ale měl bych. Pokud budu mít čas, teďka mi totiž brzo začíná zkouškový ve škole, takže to začne být zase prdel neskutečná. Takže fakt nevím, jak na tom budu s tím volným časem a podobně. Ale vynasnažím se doopravdy něco s tím udělat. Když tak ještě vyrobíme jedno 4Kčko. Na to bychom ještě měli mít matroš, to jsem vlastně říkal, že jsem mohl vyrobit tady toto. Tady na tohle z toho jsme nakonec nedošli, protože se nám rozbila tady tahle potvora. A když už jsme u toho, tak si vyrobíme dva ty nožičky. A jdeme na výrobu 4-kilovýho, tohodle, takhle. Jo, ale já to nemůžu. A vždycky zapomenu, co dělám uprostřed toho, když něco dělám. Tak. Co mi to chybí? Jo, mě nechyběl nožiček asi. Silikon. Jak se dělal silikon? To bylo nějak z toho nedrovýho. To zjistíme hnedka. Nether quartz dust. Nether quartz dust. Nuž, zatím vezmu jenom toto. Ale čistě teoreticky toto. A já si nejsem jistý, jestli to bylo se smeltěním. Anebo tím, že jsme to hodili do drtičky. To asi nezjistíme tady takhle. Jo, tady takhle, takže to je dobrý. A když tohle přesmeltíme, dostaneme silikon, že jo. Dobrý je to. Takže to by šlo, to by se nám už začalo vyrábět. Perfektní. Takže vyrobíme si zatím Z3. Ty procesory by už měly odejít sami od sebe. Proč pak vy svině neodcházíte? Když už místo máme. A připojený to je. Takže to nemůže říct ani hovno. Tady, když dám single item, tak by to mohlo fungovat. Protože čistě teoreticky nemůže to pohybovat s takem, ale jenom po jednom. Je to možný? Není to možný. Prostě to nic nedělá. Stacks of items, furt to nic nedělá. Taky to nic nedělá. Taky to nic nedělá. Taky to nic nedělá. Proč pak to nic nedělá? Předtím to fungovalo, netuším vůbec, co s tím je. Pokud budete vědět, co s tím je, tak mě to napište, budu hodně rád, abych nemusel furt tady takhle lítat tam a zpátky kvůli nějaké kokotině. Tak jo,
Tohle si vyrobíme narychlo jeden a tady hnedka druhý a perfektní. Trochu to tady přeorganizujeme. 4 kg jsou nahoře, 16 kg budou všechny dole. Tak, hnedka je to hezčí. Takový přehlednější, tady to bliká, tady to zelený. Pěkný. Tak, to by byla jedna z věcí, co jsem chtěl udělat. Nevím, jak to je sdílama tenhle týden, protože už teďka jsou poměrně ve skluzu. Ze vším všudy. Takže nevím, kdyby náhodou byl jeden díl, tak se doopravdy omlouvám. Ale určitě jsem to psal na Faceu. Tak jenom můžu doufat, že jsem nakonec stihl natočit dva. Ale nevím, jestli mi to vyjde. Tak, my chceme udělat. Jakže vůbec se ten mod jmenuje? Já už vím, to je na vrchu. Haha. Tak. Autocraft, když to vidím zrovna, tak ten uděláme asi v dalším díle. A. My chceme. Powerlay ne. Jak to vypadá? Wireless access point. Tady tohohle bazmeka chceme vyrobit a ten bohužel potřebuje Flux Pearl. A jo, a ten nemáme. Takže co nám chybí? Tohle nám chybí a to bychom mohli. A ze 6 vyrobit, to by mohlo na chviličku vystačit. To by nám dalo ty okolní a podobně, ale jak to, že nemáme enderperly? To je doopravdy hodně podivný. Takže s tím něco musíme rychle udělat a to tak, že vyrobíme si z dalších 16 kousků, anebo ze 32 kousků, anebo rovnou 48, a co takhle rovnou 64, to bude jednodušší. Takže jo, to by nám mělo stačit. Hotová jedna ta potvora. Hotová druhá věc. Emmy Cable by tam nějaký mohl být, jo. Dobrý. To by nám dalo další prvek, co já plánuju zakomponovat tam do toho místečka, kde momentálně máme farmu. A co byl další prvek? Tady byl nějaký na ten dosah. Tady toto. A my jsme jich tenkrát vyrobili dvakrát tolik, než jsme potřebovali. Takže si vezmeme těch 16 a půjdeme to rovnou hodit na místo tady někam do rohu. Tak, čistě teoreticky by mě bylo úplně jedno, do jakého místa to přesně půjde. Takže to asi šibnu semka. Tadyhle. Tak. Do toho dalších 16 a tím pádem máme přístup do systému i odsud, takže já nemusím vždycky doběhnout na půl cesty kvůli nějaké jedné kravině. Perfektní. Tohle, to, jak vidíte, funguje. Teď tam zrovna prolítlo obilí. Takže je to úžasná věc. Tak, tady v tomhle tom platilo jedno úžasné pravidlo a já si myslím, že to by mělo ještě furt fungovat. Že tady do tohle nejdou, do prčíc. Nejdou dáti, ale takhle to půjde. My nechceme totiž, aby nám to tady zbytečně zasíralo nějaký jeden druh něčeho. Takže do toho naházíme něco, co absolutně nebudeme potřebovat. A já bych, mě teďka napadlo, že bych tam mohl hodit brambory. Protože já zrovna nevím absolutně, co se tady do tohohle slotu dá všechno hodit. Ale mrkvičky právě nechci zrovna, aby tam byly přebytečný skladovaný. Takže čistě teoreticky, když by to bylo obsazený, tak by to ty mrkvičky mělo házet rovnou semka. No.
Budiš, budeme v to zatím doufat, že to nebude se válet na vrchu, ale jdeme teďka udělat importku. Ne, exportku. Export bus jeden. Ten precision zmetek. Na to, aby se nám to tam hezky dávalo dovnitř. Plus, tady odsud jsem chtěl vyndat ty semínka. Dobrý. Já doufám, že tu hru slyšíte líp, ale fakt si nejsou jistý. Já to stejně budu zase se potom dívat na to. Takže už to neovlivním potom. Tak, jak jsou na tom s časem? 16 minut zhruba. To by šlo. Máme tady jednu exportku a je to basic, takže procesor bychom ještě nějaký měli mít. To by nám dalo precision exportku, do které, no to je jedno, to si vytáhneme potom. Tak, no zrovna na tohle to spadl přesně stack, což jsem se díval, že to vyšlo přesně do stacku. Ta kabela až tady do tohohle, až sem. Tak. CD. A teď to jdeme zkusit nastavit. Je mi jedno, že to tam nebude lítat po stakách, ale jde mě zatím jenom o to, abych viděl, jak se to semhle bude dávat. Dobrý je to, funguje to. A já bych to potřeboval něčím zalátat. Ale vidíte, že karotky se tady už vyskytujou, takže evidentně, když to zaděláme tady tímhle roštím, tak to tady hezky bude. A semínka jsou nám tak jako tak na prd, když je budeme potřebovat, tak si je odtama vytáhneme a je to vyřešený. Takže tady můžeme s klidem zapnout stack mode a máme to hotový. Skočíme se ještě na vrch pokuchat, jak naše farmička funguje. Když už se nám tak zadařilo. Myslím, že nevím, jestli jsem to dělal na záznam nebo ne. Tady ty světla, plus ještě to, že už na té farmě máme kompletně všechno. Byl jsem zase vydrancovat vesničku na to, abych zaručil všechno. Tady toto jsem udělal na to, aby nám nezamrzala ta voda furt, protože už to začínalo být otravný a tady se teďka sklidilo obilí. Perfektní. Perfektní, perfektní, perfektní. Tak jo, to bych řekl, možná by bylo všechno už tady k tomuhle z tomu, protože máme produkci jídla zajištěnou. Karotky jsou tady teďka 9, takže to si zkontrolujeme trošičku později, jak jsme na tom až tam. Já mám furt Vánoce a nemůžu si stěžovat. Jo, mimochodem, tady mě do toho spadla kráva, nevím, jak se tam dostala. A nebo se nám z nějakého vajíčka vyklubala kravička, ale to je taky detail. Tak jo. Co dál, co dál, co dál, co dál? To factorization. Transformer pak budeme potřebovat na to, aby jsme tady zalétali všude okolo, aby tady nebyl ten sníh. Farma, zásobování a wireless terminál, to by jsme měli hotový. Karotkama se to bude zásobovat samo od sebe. Furt máme jenom dvě, což je podezřelý, ale myslím, že to uděláme jednoduchým způsobem. Vlítneme na to s bone mealem. Ale je problém je to, že nevím, co z toho je a není obilí. Jo, už to vidím. Karotky tady jsou. Jo, ale to bych na to nesměl. Tak. Karotky. Karotky. Takže čímž pádem by měli za chvíličku dělat puf. Jo. A čistě teoreticky se objeví za chvíličku tady. Pět karotek máme. Hurá. Takže náš úžasný systém na získávání jídla je funkční plně. A i automatizovaný, takže si nemůžeme vůbec na nic stěžovat. Tak jo.
Co teda tady máme dál? Disky, to bychom měli na chviličku aspoň vyřešený, teda ono se za chviličku zase zaplní, ale to je jedno. A já bych se podíval na to Factorization, já mám strašně rád ty jejich úplně luxusní solární farmy. Problém je jenom s tím, že nevím, kam bych absolutně strčil a taky, že už si nepamatuju, jak se přesně dělá ta solární potvora. Ale s tím boilerem nějakým jejich a podobně. Tak jo. Vím, že na to bylo steam turbína a water boiler. Jedno bylo na druhým, ale netuším, co bylo na čem. A budu předpokládat, že tohle bylo dole. A nad tím bylo tady tohle z toho. Jo. Steam to charge. Jo, a pod tímhle byl zdrojový blok vody. To by mohlo fungovat. Budeme doufat, že to bude fungovat. Konec konců za tenhle díl to nemusí být funkční. Tohle nechceme, my chceme takový ty mirory. Tady tohle to. Nejsem si úplně jistý, jak na tom budeme se Silverem. Že jsme ze Silverem. Oh! Už jsem chtěl říct, že jsme ze Silverem úplně v prdeli, ale očividně až zas tak ne. Tak, tuším, že bysme tady z tohohle mohli přes tu enrichment purification. Oh, injection. Co potřebuje sůl? A z toho šance na lead induction smelter lacerator slag. Jenže mi z toho potřebujeme dostat právě ten silver jak na potvoru. Smeltery z toho nám udělá silver. Oh. No nic, je mi to líto. Ale tak ze dva, tři staky budeme převíst kompletně enriching. To by mělo jít, jo, takže funguje. Oh, ono to dělá zvuk. Takže už to maká, všechno maká, tady tohle to jede nehorázným tempem. Takže to by nám zajistilo dostatečné množství silveru, ať jakékoliv jiné podoby. A nám jde teďka momentálně o to získat nějak tady tohle sklo. Takových ze 39 zrcátek by se šiklo aspoň, ale nevidím doopravdy, mělo by to vyjít. 29, protože to nakonec nevyšlo. Takže to ještě jednou dorazíme a máme 32. Teď už je to jenom o tom vyřešit, kam tohle to dáme. Dal bych to někam, kde to bude přístupný. A kde to nebude zavazet. Čistě teoreticky. Já nevím, kolik máme dirtu, ale měli bychom ho mít hodně. Protože tady je to takový zbytečný. Tady je to taková nevyužitá půda. A stejně tady jenom lítáme a pěstujeme. Sem tam máme položenou torčku nějakou. Ale to je veškeré využití tady téhle půdy, která tady je. Takže to zalátáme a dáme to tam. Jinak, GTAčko, jestli jste někdo slyšeli o tom úžasném problému, že nemůžete spustit hru, dokud nezakážete výkonnější grafiku, jinak vám prostě vyhodí to, že Grand Theft Auto Launcher přestal odpovídat, tak přesně tenhle problém mám já úplně od začátku a popravdě mě z toho jebne málem.
když se snažím spustit hru. Nevýhoda strašná u mýho notebooku je ta, že na výkonnější grafice je nečekaně připojený HDMIčko. A čím já nahrávám obraz? No, přes HDMIčko. Takže jde o to, že já, abych mohl spustit hru, musím na chviličku zakázat výkonnější grafiku. Což znamená, že HDMIčko ztratí signál, což znamená, že Avermedia nemá signál, což znamená, že já jsem zase v háji na začátku. A když už se dostanu do hry, nebo nedej bože, ta hra naběhne dřív, než já stihnu zase tu výkonnou grafiku povolit, a ta hra naběhne na integrované grafice, což je úplně na nic, protože to se nedá nic udělat v té hře a podobně. A navíc vždycky trvá jenom to, než vůbec nastartuju ten Avermedia s tím, aby detekoval vůbec nějaký obraz, což je úplně úžasný, protože tím, jak vypínám tu grafickou kartu, tak prostě ztratí signál. Což je fakt doopravdy, vám řeknu, excelentní věc. Takže v ideálním případě bych to viděl tak, že bych natáčení GTAčka odložil, dokud nevyřeším problémy s tím zvukem a dokud Rockstar nevydá nějaký debilní patch, který by tady tuhle debilní chybu, kterou jsem zjistil, má poměrně hodně lidí, dokud to nevyřeší prostě, protože to fakt nemá cenu cokoliv dělat. Prčíc, tady to jsem ještě mohl zadělat, ale to je jedno. To se mě nechce přesouvat, takže to zatím uděláme takhle. Tak, kde tak asi bude střed? Já nevím, jak jsem to udělal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Takže čistě teoreticky. 1, 2, 3, 4, 5. Moment. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. To musí být lichý počet do prčic. Takže bohužel to musím udělat. Právě jsme udělali lichý počet na to, aby jsme to mohli realizovat tady takhle, jak chci já. Takže kde to má teďka prostředek? Čistě teoreticky tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, to by byl prostředek. A 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže čistě teoreticky tady to bude. Tohle je mi líto, ale budu muset čopnout dolů. A zatím... WTF? Co to jako je tohle? To je divný, to je hodně divný. Jste nějaký lagnutý, nebo co to je, to fakt netuším. Tak. Oakwood. Ne, to byly ty pěkný zelený stromečky, co jsem si tady zasazoval vlastně. A ty nejdou čopovat nějak jednoduše. Ale hele, máme sapling. A druhý sapling. To je to tady někde zasadíme, protože to jsou hodně rare stromečky. A jsou taky fešný, zelený. Nečekaně. Jaký jiný by byly. Tak, to by bylo střed. 6, 5, 4, 3... 2, 1 a zbytek by zase šel tudy má kdeže takhle a tohle zatím hodíme semka třeba, proto každopádně zase přehodím někam jinam úplně. Já nevím, jestli ty rohoví chytali to naposledy nebo nechytali a podobně, takže to zase budu muset opět zjistit. Tak, v mezičase vím, že časově jsme teďka došli na konec dílu. Tak, já si nejsem jistý, ale příští díl asi bohužel buď nebude, nebo jsem ho udělal podstatně kratší. A doufám, že tady v tomhle díle byl dobrý zvuk, ale to je jedno.
Tak jo, ode mě to je pro tenhle díl všechno a v příštím díle nevím, jestli nebude mít jenom 20 minut třeba nebo takhle, ale jo, fakt je to ode mě všechno a však to znáte. Hrajte Skraft, mějte se fajn a prostě a jednoduše, čau.